Jmenuji se Tomáš a rád bych vám představil naši ojedinělou a velmi hodnotnou službu na českém trhu HR Express. HR Express jsme vytvořili na základě tvrdých dat a zkušeností v práci s našimi klienty v oblasti konzultačního biznesu, kdy se zaměřujeme na problematiku HR, problematiku prodeje a problematiku leadershipu v managementu. Tyto tři oblasti tak jsou velmi spojené. A ta oblast, kde to všechno právě začíná, je nábor. To znamená, za jak dlouho kontaktujete uchazeče od té doby, co vám pošle životopis. Jaký dojem má ten uchazeč po telefonu a chuť se s vámi setkat? Jakou formu pohovoru dnes vedete? Sbíráte si zpětnou vazbu? A to jsou všechno oblasti, které řeší HR Express. HR Express má tři základní pilíře. Rychlá pomoc, kompletní pomoc a kompletní pomoc s přesahem. Rychlá pomoc funguje tak, že na nás přesměrujete vaše životopisy a my vám garantujeme, že je do 24 hodin v nejvyšší kvalitě obvoláme. Věřte nám, že naše míra motivace, aby člověk, kterému voláme, měl zájem přijít, je obrovská. Protože v momentě, kdy vám zvýšíme počet lidí, kterým voláme, versus počet lidí, kteří na pohovor opravdu přijdou, tak nás milá rádi doporučíte. Kompletní pomoc obsahuje vedle navolání pohovoru do 24 hodin také to, že za vás ty pohovory uděláme. Vy nám dáte požadavky, instrukce a mantinely a náš člověk, který vystupuje jako váš zaměstnanec, realizuje výběrové řízení až do konce přesně dle vašeho zadání. Vybrané kandidáty poté směřujeme na vaše HR manažery, vedoucí pracovníky nebo manažery prodejních týmů. A pokud se vám naše práce bude líbit, můžete využít třetí varianty, kterou je kompletní pomoc s přesahem. To znamená, že vám popíšeme přesně skripty, ať už se jedná o telefonování, ať už se jedná o pohovor, ať už se jedná o další procesy, které jsou spojené s onboardingem a oblastí HR. Popíšeme vám tyto procesy, necháme vám je, popřípadě jsme schopni na ně trénovat vaše lidi. HR Express je skutečně ojedinělá služba a my víme, jak mluvit na generaci, která nově nastupuje na trh práce. Věřte mi, že vám dokážeme ušetřit mnoho času, stresu, ale i peněz. Jelikož stále platí pravidlo, že první dojem lze udělat jen jednou. Jsem přesvědčen, že tuto službu oceníte a rádi ji doporučíte dál, protože ulehčí život vašim pracovníkům a přinese novou krev do vašich týmů.